Dneska tady máme první video s Piggy a je tady i Ríša, takže Lidi, já jsem speciální host do tohle videa, Michal mě unutil, abych natočil na náš kanál video s ním, jak hraju s ním Piggy, tak ne, Ríša mě donutila na natočím video tak s Piggy, takže dáme asi karnevaly a asi si koupím nějaký lidi, já jsem teď hodně drandil tu Piggy a máme na klauna. Takže napište do komentářů, jestli si ho má Michal koupit. Lidi, ne, napiš. Napište do komentářů, jestli si má. Lidi, je house, škoda. Je house, škoda. Škoda, ale to je taky dobrý. Kdyby se třeba jako... Lidi dáme trajtora, tě prdel. Lidi dáme tady to. Ne, playera, ne. Player jde nuda. Jak zběsilej. Ale player asi ne. A trajtor asi nebude. Já nechci být. No, Ríša je Piggy. Lidi, Ríša je Piggy, takže je to super. no, jasně. Je to super, takže konečně, no možná natočíme 2 hry, jak to bude dlouhý, takže... Jestli Michal nechal zabít, tak dobře, já to beru. No ne. Oli včera, než nevyšlo to video, jak jsme vám slibovali, protože jsem prostě línej. No přesně, on nenatáčí. On lidi dneska natočí a ještě jedno video, Michal. A já taky. Takže dneska ještě uvidíte 2 videa. Takže tady máme zelený klíč. Já ještě natočím lidi asi doors, ale natočím lidi asi doors. Takže tady máme zelený klíč. Ne, nekoukej na mě. Já natočím pravděpodobně lidi doors. Já ten jeho zvuk nesnáším. Jo, lidi, to je hrozně creepy. Grandma. Lidi, mě honí granny. Mě honí grandma. To je pig. Grandfa. Ne granny. Otevři jste si tam jeho tvor. Lidi, to fakt není úplně normální, vole. Protože... To fakt nejde. Lidi, koukejte, kolik mám coinů. Můžete to vyblížit. Mám 440 coinů. A možná si koupím tohodle. A nebo si koupím tady v extra skinech tohodle. Ten se mě taky jo. To je za zůlky. Tady nějaká holka. A teď někde jsou. První holka je neschovaná. A kde? Já nevím. To máš vědět, ne? House máš, ne? Neznám. Kde je? Nějaká je nahoře tady. Tady nahoře. A já bude určitě pryč. Ještě uvidí. Teď koukejte na její prdel. Bude klasika. Už jde do prdele. Můžu se tam propadat. Kde jsou další? Nevím. Znorbů je tady. A nějaký Ariánka jde ze sklepa. A teďka jde do kuchyně. A teďka jde ven. A jde tam. A v té takový místnosti. Yes! Nějaká tajta jde teďka. Byl poslední player. Lidi, Ríša si možná koupit takový nějaký player. Co to bylo? Tady jdeme teďka. Nahoru? Nahoru. Lidi, takže jo, jdeme. Já budu čekat. Ona dá se dolů? Nevím. Ty jsou mě vykoukaný. Ne, já běž dolů. Ne, teďka jdeme nahoru. Rebek sobě. Ještě tady je nějaký 2 uspawny jsou teďka. Jdu ke spolu.
Máš to. Strčený. Já jsem fakt dobrá Piggy. Nějaká je teďka tady. A jde dolů. Teďka jde do kuchyně. Je v kuchyni. Jde ven. Jde teďka těma dveřma. Teďka jde na chodbu. Pravděpodobně. Teďka jde do kuchyně. A skovala se do... Ježiš, tak to seš blbá. Chci nějak zabít. To jde. Hodí tam pastičku. Já jsem na ní hodil pastičku. Tak schválně, až vyleze, tak mě řekni. Kolik nás to ještě je? Poslední. Už zase zalezl. Tak mám blbá. Lívni to. Nebudu. Chci být srát. Už zase vylezl. Tady tam zase zaleze bez tak. Já vím, že tam zaleze, já to nebudu. Co jsem zalezl, to je úplně. Lidi napište do komentářů hashtag debil, protože ona je fakt trapná. Ne, já jí napíšu, seš debil. Seš blbá holko. Blbá holka. Seš blbá. Noob. Počkej, jak se jmenuje. Ne, Já chci vědět, jak se jmenuje, počkej. noob. Chci vědět, jak se jmenuje. Ne, R-E-F. Počkej, tak dobře, diktuj. R-E. R, jo? Dvě E. E. F. F. 1. 2, 3, 4, 5. Ne, 1, 3. 1. 2, 3. 3. 1, 3, 3, 3. 4, 5. Noob. Napíšu jí to nejasně. N. O. O. B. Noob. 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 Ne, nevidí. Nevidí to. Jde asi ke spawnu. Jde ke spawnu. A jde zase někdo zpátky. Běž teďka do kuchyně. Běž rychle do kuchyně. To tam zase bez tak zaleze. Ale I can pee. To tady je. Co tam úplně blbá. Ne, napíšu, seš noob. Noob. Seš noob. Seš noob. Seš noob. Tak si dal. Prostě přezeď. Yes, takže jdeme asi na další hru, ne? Lidi, natáčíme ještě jednu hru. Beginning? Lidi, já jdem asi house. No, dej kam Carnival nebo Metro. Jo, dej Metro. Ne, Jedem Metro. dáme house. Jedem Metro. Lidi, když bude traitor, tak doufám, že budu traitor. Počkejte. 430. To máš pomalu víc než na Česku. 430. 430.
Dáme house. Já se dala metro teda. Ne, prosím, až není aspoň ta galerie. Tak, kdy house. Tak to dej radši to metro než tu galerii. House. Takže teď je... Dáme Traitor. Traitor, a ty pevná. Traitor, ať je sranda. A ti je sranda. To už nemůžeme hrát, nemůžeme. No, můžem, no. Můžeme. Yes, No, Traitor. takže... Nechci být Traitor. Lidi, jak chci být traitor, takže... Nejsem traitor. Nejsem Traitor. Tak se můžu se podívat. Nejsem. A já taky nejsem. Galerie. Galerie mám. Galerie. Lidi, sledujte pozorně. Protože... Dogi. Potřebuje kost. Potřebuje kostičku. Kostička. Klíč. Mám fialový klíč. Já mám červený klíč. Já mám klíč. červený klíč. Já taky nevím, no. Asi mě to otevřel. A tady je modrý klíč. Mám fialový. Já mám modrý. Co? On je Traitor. Ten Gust. Lidi, ona mě zabila. No a já vím, kde je Traitor. Kde je tady? Ten Gust. Moc dobře, on položil trapu. On položil normálně trapu. Lidi, takže tady máme nějak. Takže máme odhalení. Víme, kde je Traitor. Vím, kde je Traitor. Protože normální člověk nemůže položit kostky. Lidi, abych si koupil nějaký skin pěkný. Pokud to video klidně ukončím. Takže asi čau.